Normálně salatovku. Tyhle lidi studená. Teď je studená. To nějak zkrátil, ne? Zkrátil, ale... Jsem někde zaspala. Trošku.
Onkologie je podsta dětem, které úspěšně podstoupily onkologickou léčbu a vzpomínka na ty, které onemocnění podlehly. Děkujeme vám, že jste nás přišli podpořit.
potěž, prdel. Prosím tě, až ti řeknu, taky zmáčkni ten prst, tom, co mám na tom, jo. Až ti řeknu, tak mi ten prst zmáčkni, já mám zmrzlej. Mě trošku odumřel. Okay. Lehce. Teď zejí smrkní lehce. No, asi už to zmáčkni. Děkuju ti. Moje záda, za tohle, ohnout záda, pomalu ohnout. Ohni se. A zpátky, zohnout. Chceš protáhnout? To by ti šlo, viď? Ne, takhle, ty vole, na co nemyslíte? No to ještě nahrává, aha. Dobře. Střih. Kde se to vypíná? Počkej, chci narsvítit úplně jinak přeci, ne? A to ještě není ono, nebo je? Ne, to ještě nebude ono. No takhle svítí normálně. Jakože se zasla a zase rozsvítila, jako. Ne, on říká, že se rozsvítí jinak. Já ti nevím, ale mně furt přijde stejná. No je stejná. To bude tím, že stejná. To bude tím, že stejná je. No to ne, no. Jdem někam. Jo, čau. Jdeme někam. Čau, já neslyším.